Trenér David Votava hodnotí zápas, domácí zápas proti Žilinicím v rámci divize dorostu. Trenére, prosím, hodnocení utkání, nepříznivý výsledek, nakonec 1-2. Další bod minimálně do tabulky byl blízko. Tak můžeme říct, že dneska jsme zklamaní z výsledku, protože ve prvním poločase jsme podali velmi dobrý výkon. Bohužel jsme nehráli celý zápas tak, jak jsme hráli první půlce. Kdyby jsme takhle pokračovali, tak si myslím, že jsme nakonec i vyrovnali. Nevím, no. My jsme dělali nějaké změny v sestavě, chtěli jsme něco změnit, prostě bohužel soupeř dle mýho názoru nedosahoval kvalit Hodonína prostě z minulých utkání a přesto to na nás stačilo, protože jsme si de facto dali dneska dva vlastní góly a já říkal o poločase, že Bedřichov Židenice 3-0 a ono to bylo 1-2, bohužel. Když to vezmu, tak ten první inkasovaný gól padl na začátku zápasu, pak se sice dokázalo srovnat, ale soupeř ještě do začátku, nebo respektive v průběhu toho druhého poločasu po půl hodině dokázal ten zápas strhnout na svou stranu tou vítěznou brankou, jak se nakonec ukázalo. Jak moc to bylo rozhodující, že ten soupeř ještě do poločasu odskočil? No. Tak hlavně dojen českých trenérů Karel Brückner říkal, že jenom hloupý mužstvo dostává goly ze standardních situací a my jsme dostali ze standardy goly oba dva. První gol jsme dostali z penalty, když Tomáš Tichý, bohužel, místo, aby si narazil balón na hráče, který stál čelem proti němu, tak ten balón hraje za sebe, trefí prvního soupeře, ten soupeř vystřelí a dojde k ruce, která byla hraniční, ale byla. Když to vezmu, tak jakým způsobem se musí s manšaftem pracovat, protože ten nadějný rozjezd, dva zápasy, dvě remízy a od té doby nic? To je pravda, na druhou stranu bylo hodně pochybovačů nejenom v hlavě, ale širokým okolí, kteří si nám přáli, že budeme prohrávat o 7-8 gólů každý zápas. Ty možná dneska jsou trošku zklamaní, když oni určitě stačí to, že nebodujeme. A my hrajeme vyrovnaný zápasy proti manšaftům, jako je prostě Hodonín, dneska Židenice. Bohužel dopadlo to, jak to dopadlo. Jak říkají trenéři, musíme do Monterek a musíme makat. V příštím kole, jestli jsem se díval správně, vás čeká výjezd do dalekého Blanska. Jakým způsobem musíte tam pracovat, aby se tu šňůru podařilo zlomit? Jdeme vyhrát. V Blansku vyhrajeme, nebo dojde k nějakým změnám personálním. Takže já věřím, že hráči si toho jsou vědomi. A příští týden touhle dobou se budeme spolu ještě bavit jako šéf PR marketingu a trenér staršího dorostu. Trenére, díky moc za rozhovor a ať se ta predikce naplní a ze dvou bodů v tabulce rázem 5. Musí, děkuju. Díky moc.